Druhý titulový zápas dnešního večera a první obhajoba Jiřího Procházky a proti němu poměrně překvapivý soupeř Tomáš Penc. Tak ano, ne překvapivý, on zápasil v middleweight kategorii, ale my chceme dělat ty zápasy pro diváky, které jsou atraktivní a ten Tomáš ty zápasy atraktivní má, poslední tři zápasy vyhrál KO i na Tomášem Guželou, takže jsme s ním zasedli a on ten zápas stál u něj, věří si na Procházku a nám v tuhle danou chvíli to přišel jako nejlepší možný zápas pro diváka. Atraktivní, oba dva knockouteři, takže já si myslím, že tady diváci si přijdou na svý. Favoritem Procházka, vidím to na první kolo na těžký KO. To je právě to zajímavé, že v podstatě veřejná nebo odborná veřejnost hodnotí ten zápas v neuvěřitelných procentech pro Tomáše Pence. Spousta zápasníků, odborníků říká, že Tomáš Pence vyhraje. Jak to vidíš ty? On má obrovskou šanci. Já favorizuju Procházku, ale musím dobrou, že na tu váhu zvyklý a je větší. Ale Tomáš má ukrutnou sílu a u toho Procházky ta defense není ještě tak kvalitní, jak by měla být na to, aby mohl v té Evropě obstát. Takže pokud toho Tomáš dokáže využít, tak bychom se mohli dočkat toho překvapení a mohl by vyhrát Tomáš. Všichni očekávají, že v podstatě maximálně dvě kola, nicméně opravdu neexistují žádné cesty, aby to šlo do těch čtvrtých, pátých, pětiminutových kol? Myslím si, že určitě do čtvrtého kola se nedostaneme, ani do pátého. Vzhledem tady k prostředí v Bobby centru, k tomu, jak diváci nás budou hnát, Tomáš Penc určitě taky nenechá zadarmo a prostě v těch pěti minutách se určitě nějaká chyba najde a někdo prostě za ní zaplatí. Někdo za ní zaplatí, to byl Martin Karajvanov, šéf-trenér Jetsam Gymu Praha. No a my samozřejmě jsme nemohli vyspovídat jenom prezidenta GCF a Martina Karajvanova, ale také oba aktéry. Stojím zde s Tomášem Pencem, který má před sebou dnes první titulový zápas u organizace GCF a nakonec je to překvapivě v 93 kilogramech. Tomáš, je obrovská výzva. Proč se vůbec rozhodnul vzít ten zápas? Tak GCF mi to nabídlo ten zápas, takže jsem neváhal, okamžitě jsem to vzal, bude to super zápas. To je ten důvod asi, proč jsem řekl, že ano. Já musím říct, že jsem šokovaný, kolik odborníků vlastně tebe favorizuje. Je to neuvěřitelný, ptal jsem se spousty zápasníků, spousty trenérů a pro mnohý seš jejich favorit. Překvapuje tě to taky trochu, nebo s tím samozřejmě počítáš? Překvapuje, já jsem to nečet, já jsem se o tohle to nějak nestaral, protože já se soustředím na zápas. Denisa je super zápasník, s ním bude náročný, těžký zápas, takže já jsem vůbec média tentokrát neřešil, nečet jsem, kdo co píše, kdo co říká, vůbec mě to nezajímalo, popravdě. To tak je, tak díky všem odborníkům, ale uvidí se dneska, že jo, dneska se bude rozhodovat. Přesně tak, ten zápas je vypsaný na pět kol po pěti minutách, nicméně znovu, všichni očekávají poměrně rychlý zápas, první, druhé kolo. Myslíš si to i ty, nebo jaká bude tvoje taktika? Taktiku máme, to vám vše říkám, nebudu, jako máme taktiku, ale ten zápas bude určitě Denisa má rány, já mám rány, a jestli to tam někomu z názvou přijde, padne, tak asi bude po všem, asi myslím, takže. A Denisa je doma, takže určitě bude chtít a já chci taky, protože jsem rváč, takže uvidíme. Poslední věc, hodně se řešila ta váha, ty běžně zhazuje do 4,80, ale ta 93 je taková tvoje váha, Denisa už má dnes 101 kg. Jaký v tom vidíš problém nebo naopak třeba svoji výhodu? Nevidím v tom žádný problém, já mám 93, 94, on má 101, kdyby měl 110, 120, je to jedno, jdem se rvát prostě. Podle mě váha jako nerozhoduje, jakmile to je v takových vyšších váhách, tak si myslím, že už je to jedno. Jediný co, kdyby ten zápas byl na díl, tak si myslím, že budu mít nevýhodu, protože by mě mohl uválit, jak se říká, nebo tohle, ale to si myslím, že nehrozí dneska, protože říkám, je mu 21 let, je doma a bude chtít, je to na něm vidět, je namotivovaný, je hrozně, hrozně namotivovaný. Jiří, dnes první obhajoba v Brně, cítíš to víc nervózněji než třeba jiné zápasy? Nervózněji se určitě necítím, ač je zde spoustu, nebo bude zde spoustu domácího publika, ale nervozitu necítím, cítím se skvěle, fakt prostě řekl jsem si oproti ostatním zápasům, že si dnešní večer chci opravdu užít, prostě jít tam, bojovat s radostí a předvíst prostě co nejlepší zápas, co největší výkon, obhájit titul za každou cenu a nechat tam fakt všechno. Tvůj vyzývatel je Tomáš Penc, který zatím zápasil převážně ve váze do 4,80 kg, což je jedna zajímavost. A druhá zajímavost, že mnozí odborníci favorizují právě jeho. Šokuje tě to stejně jako mě?
Vůbec mě to nešokuje. Tomáš Penc je, dá se říct, jako dělá tenhle sport díl jak já a určitě má světové zkušenosti, má víc zahraničních zkušeností jak já. Je to zkušený bojovník, silový, technika tam je. Jako určitě vůbec jsem ho nepodcenil, absolutně jsem ho nepodcenil, ba naopak, spíš prostě tenhle ten zápas beru třeba například jako s Martinem Šolcem. A fakt je to prostě pro mě opravdová velká výzva a chtěl bych dosáhnout v tomhle zápase vítězství za každou cenu prostě. Ať jezdil 84, teď je o něco vyšší váze, ale prostě pro mě je to furt nebezpečný, hodně nebezpečný soupeř. Všeobecně se čeká, že ty bomby budou vypuštěny hned od úvodu, že Tomáš Penc má šanci především v prvním a v druhém kole. Ta taktika asi i na to je postavená z tvojí strany? Taktiku si nechám pro sebe, ale určitě jsem ho sledoval, určitě tak, jak jsme si vytipovali, co bude jakoby Tomáš chtít na mě jet, ale samozřejmě se situace může vyvíjet jinak, takže podle toho chci reagovat, každopádně chci být prostě tvrdší, chci ten zápas prostě odmakat, chci, a jestli to skončí v prvním kole, tak to skončí v prvním kole, jestli v pátým, tak v pátým, každopádně já chci jít neústupně dopředu. Vidím, že jsi vyhacovaný na maximum už tuhle chvíli. Poslední otázka, co ten Plnovous, nová imič? Plnovous, nová imič není. Plnovous si držím vlastně, jak mi začne příprava na zápas, což mi začala asi dva měsíce už před tímhle zápasem mi začala, takže od té doby jsem se přestal holit a po zápase to zase shodím. Tak jo, hodně štěstí. Sledujete Fight Club News. Pojďme si společně vychutnat tu atmosféru, kdy Jiří Denisa Procházka nastupoval a elektrizující atmosféru více než 2000 lidí, kteří se natěsněli do Bobby Centra při představení obou borců. Let, 186 cm, 93 kg na váze. PFC Liberec pod trenérem Martinem Berkou, Miroslavem Kvesklem a Petrem Šlajzem. 19 zápasů, jediná zvítězství, jsou 7 KO, 8 porážek. Modré v rohu, vyzývatel Tomáš Pence! Let, 193 cm, 93 kg. Jack Samčín Brno pod trenérem Martinem Karajvanovem a Jaroslavem Hovizákem. 11 zápasů, 9 vítězství, 7 KO a pouze 2 porážky. Na české půdě neporazen. Takže skvělá atmosféra a souboj dvou mlátiček. Slyšeli jste bilanci, statistiky, všechno důležité tedy víme. Čekalo se, že Tomáš Penc bude chtít přenést ten boj na zem. Ale samozřejmě by to znamenalo dostat se nejprve na tělo Procházkovi. Pokusit se o takedown. Procházka to rozjíždí tvrdě, teď Penc zkusil nastoupit do takedownu, ale naskočené koleno ze zadní a tvrdé údery. Penc zatím má tu obranu poměrně slušnou, ale v tuhle chvíli odklepal. A Procházka je po nějakých 38 vteřinách šampionem GCF po druhé, tedy zvládá svoji první obhajobu. A myslím si, že to rozhodující bylo opět učiněno tím naskočeným kolenem, které už se stává takovým trademarkem Jiřího Procházky. Tohle je ten moment. Byť se tam Tomáš Penc poté ještě velmi slušně bránil, tak to koleno je prostě šílené a byť šlo přes nějaký ten kryt, tak myslím, že prostě rozhodlo.
Fantastická atmosféra, domácí fanoušci dostali možná až příliš rychle to, co chtěli vidět, ale Procházka byl zkrátka skvěle připraven. Určitě také Tomáš Penc, nicméně tohle to se opravdu velmi těžko brání. No a myslím si, že Procházka skutečně popláznil Brno a okolí. Není se co divit, je to ryzí sportovec a borec, který se opravdu skvěle připravuje. Neuvěřitelný šampion Jiří Denisa Procházka, vousy můžou dolů a ještě tvoje poděkování. Chtěl bych poděkovat, chtěl bych moc poděkovat všem, kdo mě podporují, fakt si toho vážím, cítím to prostě z každého z vás. Chtěl bych moc poděkovat lidem, kteří mě podporují, fakt ať finančně, hlavně finančně, jelikož sám bych si bez těch lidí bych si nemohl dovolit kvalitní přípravu, musel bych to prostě nějak kopat tady v Česku a fakt děkuju všem svým sponzorům Pro Fighters, Actin a všem, kdo mě podporují. Děkuju moc a děkuju svému soupeři, kvalitnímu soupeři Tomáši Pencovi. Jiří Denisa Procházka. Tomáši, ty nemáš moc rád proslovy, nicméně bavili jsme se před zápasem o taktice, teď už můžeš prozradit, jaká měla být. No, nevěděl jsem, že do mě takhle vlítne, to je pravda teda, nečekal jsem to od něj, vlítnul, když mu to tvrdý rány. Zdálo se mi, že si chytil to koleno na čisto, ale potom se ještě dostal zpátky do zápasu na chvíli? Nevím, možný co je, ale přišlo hezky, no. Hezká práce, opravdu. Nicméně klobouk dolů před tebou, že jsi šel do těžší váhy, což nebývá zvykem, že jsi vzdal tu výzvu a že se pokusil udělat skvělý zápas. Klobouk dolů, Tomáš Penc!